Dobrý den, milí televizní diváci. Vítám vás u dalšího pokračování pořadu Hlubinami vesmíru. Vesmíru uchvatného a úžasného. Náš pořad chce popularizovat vesmír široké veřejnosti. Mám proto radost, že právě do dnešního dílu přijal pozvání můj dnešní host, popularizátor astronomie, pan Petr Kubala. Dobrý den. Dobrý den. Vy byť mlád, už máte za sebou a doufám, že tedy i před sebou, mnohé činnosti. Já jsem se s vaším jménem potkal na serveru na internetu České astronomické společnosti a tam jsem se dozvěděl, že vy jste předsedou Valašské astronomické společnosti. Tedy ve Valašské Meziříči zřejmě. Ano, ta společnost se sice jmenuje Valašská astronomická společnost a my jsme to nedávno povyšli na pobočku České astronomické společnosti. A i když ten název může divákům připadat, že je pouze pro ta společnost pouze pro lidi z Valašska, tak pravda je taková, že my jsme jedinou pobočkou České astronomické společnosti na Moravě, takže jsme otevření všem z Moravy, ze Slezska, z Čech i z zahraničí. Vy jste u hvězdárny ve Valašském Meziříči, to je jako přidružené k té hvězdárně nějak? Ano, naším sídlem je hvězdárna Valašské Meziříčí, ale jak jsem říkal, jsme otevření i zemcům z Moravy, ze Slezska, konec konců v tom vedení společnosti celkově 5 lidí a jenom 2 tedy Valaši, zbytek je z další koutu Moravy. A vy jste tedy pobočkou České astronomické společnosti. Ano. Ano. A to je nějaká skupina elity astronomů, nebo je to široce pojato? Ne, Česká astronomická společnost má dneska více než 500 členů, jak z řady profesionálních astronomů, tak amatérských astronomů i veřejnosti, takže členem se může stát kdokoliv, kdo si podá přihlášku právě v nějaké pobočce nebo sekci České astronomické společnosti, zaplatí tedy členské příspěvky a má za to velké množství výhod, slevy na různé akce, dostává časopis o astronomii Astropis, který taky není nějakou ryze odbornou literaturu, ale je určen všem lidem, kteří se o astronomii zajímají. Takže to i pro naše diváky můžete sledovat na internetu astro.cz a to jsou tedy hlavní stránky České astronomické společnosti. Tam se často vyskytují vaše články. Pane Kubalo, já tam snad téměř denně, abych to trošku uvedl, tam vidím váš podpis a jsou tam o kosmonautice články, jsou tam články samozřejmě o oboru, kterým budu chtít, abychom se dnes zabývali, exoplanetách, tomu se za chvilku dostaneme, a i mnohé jiné. Vy máte tedy nějakou specializaci, nebo se spíš zabýváte astronomií ze široka? Já se zabývám astronomií, především poradci astronomie, a zdůrazním tady při poslední době na extrasolární planety a částečně i na astrobiologii. Ale ještě taky na vás chci prozradit, že vy studujete tady v Ostravě univerzitu, a pokud jim tak španělštinu, to je ano. Nějak to souvisí s astronomií? Ano, studují na Filozofické fakultě Ostravské univerzity na katedře romanistiky španělštinu, ekonomickou španělštinu. A právě se setkávám poměrně hodně s názorem, že španělština s astronomií vůbec nesouvisí, protože jsem si dal něco takového, ale není to pravda. Dokonce ani ti profesionální astronomé se neuvědomují, že velká většina těch významných observatoří astronomických sídlí právě v španělsky mluvících zemích, namátkou. Na Kanárských ostrovech sídlí takzvaná Severní evropská astronomická observatoř, nebo to je takový spíš název, který dali astronomové jako přezdívku. Ten oficiální název je Instituto de Astrofísica de Canarias, čili Kanárský astrofyzikální institut. Tam je teď nově nějaký prostě jeden z největších dalekohledů na světě, největší. Že? Ta observatoř se rozkládá na dvou ostrovech. Na jednom z těch ostrovů ta observatoř je věnovaná pozorování slunce, sluneční fyzice. Ta druhá observatoř právě je spíše zaměřená na noční nebe a sídlí na ní na Roque de los Muchachos, sídlí v současné době největší astronomický přístroj, který se dokončuje, už běží jeho zkušební provoz, dokončuje se takzvaný velký kanárský dalekohled Gran Telescopio Canarias s průměrem 10,4 metrů, který... Takže je největší. Takže největší, co se týká, pokud pomíneme interferometry, což... jsou se vedala kolou, která pracuje společně, tak ano. Jako kusově, jsme tak mohli říct, v pozovkách je největší on, 10,4 metrů. Na té observatoři mají přístroje nejen tedy Španělé, kterým Kanárské ostrovy patří z administrativního hlediska, ale i další evropské státy, Nizozemí, Velká Británie a podobně. Dokonce i čeští astronomé, než by to měli přímo dalekohled, ale od nás lidé z astronomického ústavu v Ondřejově spolupracují na
provozu jednoho z dalekohledů právě pro tu sluneční fyziku. A to můžeme pominout ještě ty další ve španělském mluvících zemích velké dalekohledy v Jižní Americe, že? Máme ještě další, především v Chile, kde sídlí Evropská jižní observatoř, to je skutečně špička v oboru, říká si někdy továrna na vědu, protože velké procento těch objevů astronomických, které dnes máme, tak právě mají značku ESO. Já bych ještě na vás chtěl také prozradit to, že jste byť mlad šéfredaktorem vlastně ojedinělého elektronického časopisu. Já ho sleduji, snad vyšly teď tři čísla, čtvrté je na spadnutí. Jmenuje se Gliese. Mohl byste k tomu něco říct? Oficiálním vydavatelem toho časopisu je právě Valašská astronomická společnost. Stáhnout se mohou lidé právě například ze stránek astro.cz nebo přímo ze stránek toho časopisu astro.cz/Gliese. Proč ten název? Protože Gliese je byl německého původu, i když ze slezské části Německa, a on sestavil katalog blízkých hvězd do určité vzdálenosti, myslím, že 20 parseků. A právě mezi těmito hvězdami jeho katalogu, které nese jeho jméno, tak se vyskytují i hvězdy, které okolo kterých obíhají exoplanety. Kromě toho ten název je i takový pěkný, takže se nám promítl do názvu časopisu, který se věnuje exoplanetám. Do budoucna by se měl věnovat z větší části astrobiologii, čili otázce života vesmíru. A do budoucna na nějaké 3-4 roky bychom chtěli ten časopis trošku povýšit i do té sféry, že by vycházel v jiné, další jazykové mutaci ve španělštině právě. Díky vaší španělštině. Patrně asi jediný časopis, který vychází v Česku, ale je ve španělštině distribuován do zahraničí. A pokud vím, tak je dost ojedinělý. Máte nějakou obdobu podobného časopisu v Evropě? Nebo? Těch stránek o exoplanetách samozřejmě na internetu nacházíme víc, ale většinou jsou nějaké katalogy nebo informace aktuální, ale časopis jako takový ke stažení ve formátu PDF, nějakým elektronickém, tak o tom tedy nevím, takže zřejmě světový unikát. Tady jste, milí diváci, viděli i na našem pozadí některé ty titulní stránky tohoto časopisu. A my než se s mým mladým hostem dnešním podíváme blížeji pod povrch onech exoplanet, obrazně řečeno, tak se pojďte podívat na velmi zajímavou animaci, která nám přiblíží možná už blízký budoucí výzkum exoplanet. Tady jsme viděli, pane Kubalo, zajímavou animaci, to je samozřejmě stvárnění malířovo, nicméně velmi podobné skutečnosti, a šlo tam tedy o zřejmě nějakou velmi zajímavou sondu, vím, že se jmenuje Kepler, ale blíže bych to nechal popsat vám, o co teda půjde při tomto výzkumu. Tak sonda Kepler, nebo družice Kepler, měla do vesmíru odstartovat pravděpodobně příští rok, někde na jaře, únor, březen, a jejím cílem právě bude hledání exoplanet. Bude to mise velice výjimečná a velice očekávaná, protože by měla způsobit revoluci v oblasti výzkumu exoplanet. Dnes máme těch exoplanet známých asi 300. Ta družice by měla během prvních několika let objevit další stovky, takže mě se na co těšit. Doufejme, protože já mám tak trošku obavy, v poslední dobou je trochu se hovoří o ekonomické krizi a astronomický výzkum patří mezi ty dražší, že? Když jsou teda nesmírně očekávané a dlouho připravované, tak mám trošku strach, abych tak řekl, o to zdali odstartuje začátkem příštího roku, že?
No, uvidíme, protože samozřejmě výzkum exoplanet, bohužel ten projekt je americký, provozuje ho NASA a v NASA bohužel je takovým zvykem, že pokud se musí šetřit, tak se šetří právě na výzkum exoplanet. Takže uvidíme, ten projekt už je v poměrně pokročilé fázi, testují se ty dvě komponenty, takže věřím, že příští rok v únoru začne hledání exoplanet, dosud největší v historii. Doufáme, že tomu tak bude. A my se teď pojďme spolu trošku blížeji podívat na některé exoplanety, víceméně obrazně, protože fotografie exoplanet jsou sice, ale jsou velmi vzácné, takže na našem pozadí mohou diváci vidět, že tam budou střídat některé obrazy, možná i fotografie těch exoplanet, aby se v tom lépe zorientovali. My si ale, než začneme si povídat o tomto velmi zajímavém oboru astronomickém, on je v podstatě, řekl bych, čerstvý. Já si myslím, že už možná po staletích lidé přemýšleli ti hloubaví, že tam možná někde daleko je život nebo nějaký podobný seskupení, jako je třeba sluneční soustava u nás, ale pokud vím, tak je to opravdu žhavá novinka, abych tak řekl v astronomii, studium exoplanet. Můžete přiblížit, jakými metodami vůbec jsme přišli na to, že tam ty planety jsou? Těch metod hledání exoplanet je několik. Taková nejpoužívanější je metoda měření radiálních rychlostí. Nám už od základní školy je vtipováno, že planeta obíhá okolo hvězdy, tedy například Země okolo Slunce. A ta realita je taková, že ta planeta obíhá kolem společného těžiště s tou hvězdou, přičemž díky tomu, že ta planeta má nějakou hmotnost, tak to těžiště je trošku posunuté. Ono leží samozřejmě uvnitř té hvězdy, ty poměry zase nejsou tak dramatické, ale je trošku posunuté, není úplně ve středu. A z toho důvodu ta planeta s tou hvězdou jakoby cloumá. V vozovkách samozřejmě cloumá. A to cloumání jsme schopni již dnešními metodami měřit, a to pomocí spektra, kdy ve spektru máme takzvané spektrální čáry, které povídají určitým chemickým prvkům, to teďka není příliš důležité. A ve chvíli, kdy ta planeta s tou hvězdou jakoby cloumá, tak spektrální čáry se posouvají. Ve chvíli, kdy ta hvězda jakoby se od nás vzdaluje, ta planeta se k nám přibližuje, tak ty spektrální čáry se posouvají takzvanému rudému konci spektra. Naopak, když ta planeta se k nám od nás vzdaluje a ta hvězda se k nám přibližuje, tak se ty čáry posouvají se k modrému konci spektra. Posun samozřejmě je poměrně malý, ale my jsme ho schopni dnešní technikou změřit a vypočítat rychlost toho cloumání. Ta rychlost, respektive složka té rychlosti, je právě ta, která, my říkáme radiální, protože ta složka té rychlosti je orientovaná jakoby k nám ve směru toho zrnou paprsku. Ta rychlost samozřejmě je strašně malinká. Jenom pro představu, tak například Jupiter v vozovkách cloumá s tím naším sluníčkem rychlostí asi 12,5 metrů za sekundu. Z periodu 12 let, je to obyčejná doba Jupiteru. A Země ta jenom 0,1 metru za sekundu, čili to je taková rychlost chodce ještě menší, takovou pomalejšího chodce. Čili to jsou strašně malinké rychlosti. Ta výhoda té metody je taková, že ta rychlost toho cloumání nezávisí na vzdálenosti té hvězdy od nás, takže můžeme nám prostě pro Jupiter vypadl ten údaj těch 12,5 metrů za sekundu ze vzdálenosti 10 světelných let, 100 tisíce, to je jedno. Ona nezávisí na vzdálenosti, ta metoda, teoreticky. Prakticky to bohužel většinou horší ve všem, že, lidské činnosti. Ten problém je takový, že abychom byli schopni změřit ten údaj nějak kvalitně, to spektrum, získat nějaký kvalitní spektrum, tak ta hvězda musí být samozřejmě nějak jasná, relativně jasná. Nemusí být hvězda, která je vítána pojím okem, ale měla by mít nějakou jasnost přijatelnou. A z tohoto důvodu samozřejmě musíme brát hvězdy především blízké, i když ani tam to tak úplně není pravda, protože pokud se podíváme třeba na katalog, právě ten GLEASE těch blízkých hvězd, tak zjistíme, že většina hvězd jsou takzvaní černí trpaslíci, kteří nejsou ani okem viditelní, protože jsou nejblíž. Mm. Takže ta jasnost na té vzdálenosti závisí jenom opět teoreticky, takže ten problém je více složitý a tuto metodou jsme schopni hledat exoplanety především tedy v naší blízkosti. To byly teda ta metoda radiálních rychlostí, jestli to tak mohu říct, ale jsou ještě další metody, jestli byste mohl stručně je popsat. Tou druhou takovou hodně používanou metodou je metoda takzvané transitní fotometrie, kterou diváci určitě velice dobře znají, protože mají živé paměti ještě událost, která se odehrála 8. června roku 2004, kdy jsme mohli pozorovat lidi, kteří měli jasno, což tady na třeba Ostravě nebylo úplně 100% ideální, tak přechod Venuše přes sluneční disk. Já si na to dobře pamatuju, protože když jsem byl zrovna na svatém Hostýně a tam bylo čisté nebe a přes ty astronomické sluneční brýle, které se používají třeba na zatmění slunce, že? Tak krásně byl ten transit té Venuše sledovatelný přes ten
sluneční kotouč. To je pro mě vzácný astronomický úkaz, ale právě nám mohl tuhle metodu velice dobře demonstrovat, protože kdyby ta Venuše přes to slunce přecházela, tak došlo k poklesu jasnosti slunce. Samozřejmě okem to nikdo nepostřehl, ale přístroj to měřit dá. A ta metoda transitní fotometrie je založena na stejném principu, kdy my sledujeme nějakou hvězdu a jasnost postupně klesá. Kolísá nějakým způsobem. Klesá, ve chvíli, kdy ta exoplaneta přes tu hvězdu přechází. Ano. A jak se odejde bokem, tak zase se ta jasnost zvýší. Tak se zase zvýší, vrátí se do normálu, ano. A to musí být ale opravdu minimální rozdíl, že? To musí ty přístroje prostě detekovat dost precizně. Pokles jasnosti je samozřejmě velice maličký, to jsou desetinky procenta, ale my si potom tu změnu jasnosti vynesme do grafu, kde na vodorovné ose je čas, na svislé je ta jasnost, tomu grafu říkáme světelná křivka, a z ní právě lze odečíst mnoho údajů o velikosti té planety, oběžné době a podobně. Ono se to periodicky vlastně opakuje, pokud má pravidelnou oběžnou dobu. Ano, už první podezření, že tam asi ta planeta je, že? Ano. Ta hvězda může tu jasnost měnit z různých jiných důvodů, například i z toho, že okolo té hvězdy obíhá další hvězda, to je dvojhvězda, ale to nebo více planet taky může. Více planet, ano. Ale to právě z toho grafu lze vyčíst. Jde z toho vyčíst, tak se naivně zeptám, kdyby měla nějaká ta planeta kolem sebe i nějaké měsíce, jako třeba Jupiter má velké měsíce kolem sebe, to už asi chci příliš potom, že to už je asi příliš, domnívám se. K tomu se právě dostanu. Aha. Ta metoda má právě tu výhodu, že je dostupná i amatérům. Nemusí tomu nějaké velké přístroje, ty největší astronomické, ale opravdu malý astronomický přístroj vybavený CCD kamerou. Konec konců, tady sedíme v Ostravě, tak na nedaleké hvězdárně a planetáriu jeho na Palízi ostré průběh ty exoplanety taky pozorují. U nás právě v České astronomické společnosti existuje sekce pozorovatelů proměnných hvězd. Proměnné hvězdy jsou právě ty, které tu jasnost nějakých dvorů mění, je teď nám je jedno z těch jakých. A tam také vzniká projekt, který se nazývá Treska, to je zkrátka z angličtiny, a ten se projekt za cíl pozorování těchto takzvaných transitů. Dobře, to byla tady ta fotometrická metoda. Fotometrická metoda. Můžeme ještě i té další metody nějaké? Ta její výhoda ještě jedna, k tomu dostal, na co jste se ptal před chvílí, je právě taková, že pokud my to pozorování děláme důsledně a podrobně, tak jsme schopni odhalit čistě zatím teorie, zatím to nikdo dokázal, ale mělo by to jít, i měsíce okolo té planety a dokonce, a to už je neuvěřitelné, i prstence té planety, například jako má Saturn. To zní opravdu jako pohádka, protože vy jste před chvílí hovořil o tom, že ten časopis ten katalog Gliese, že se tam ten autor jeho udával hvězdy do vzdálenosti asi 20 parseků, což je v nějaké pochopitelné míře, dejme tomu světelných letech, asi 3,6krát dál, jestli to tak je. To má do 80 světelných let. Představím, 80 světelných let, hvězda velká nebo menší jak naše slunce, kolem planety, kolem ní měsíce, my jsme schopni to detekovat, to je prostě neuvěřitelné opravdu.
Další metodou potom tzv. Metoda gravitačních kročiček, tu už propěděl Albert Einstein ve své teorii relativity. Ta spočívá v tom, že máme dvě hvězdy, jedna je nějaká hodně vzdálená, druhá je blížší a ta blížší hvězda přes tu vzdálenou přechází. Tím pádem dojde ke zvýšení jasnosti té vzdálenější hvězdy. Je to stejný princip, jako máme u dalekohledu čočky, protože tak říká metoda mikročičkování. A pokud okolo té blížší hvězdy obíhá nějaká planeta, tak v tom zjasnění, zase máme takový graf, jakoby světelné křivky, tak to projeví jako takový pík navíc ta planeta. Ta metoda ale není příliš používaná, těch exoplanet objevených tuto metodou je jenom několik, asi 7-8, velice dobří jsou tomhle Poláci, polský projekt, který zase sedí v té Chile. A výhodou je, že my jsme schopni tuto metodou objevat exoplanety, které jsou strašně vzdálené. Podstatně víc než jich 80 světelných let, o kterých jsme mluvili. To jsou i stovky, i okolo tisíce. Bohužel tu exoplanetu vidíme poprvé a naposled, protože přechod hvězdy před hvězdou se stává asi vzácností. Ta konstelace je neopakovatelná, takže vidíme ji poprvé a naposled, bohužel. Jak máme asi nejvzdálenější detekovanou exoplanetu? To bude něco přes těch tisíc světelných let určitě. Díky té metodě gravitačních mikročiček. Ano. A to těmi klasickými metodami, jestli si to tak mohu trochu tvrdit, nazvat těmi dvěma předtím, tedy tou transitní fotometrií, anebo tou druhou metodou radiálních rychlostí? Tam je to řadově v těch desítkách světelných let, takže je to tam nejbližší okolí Slunce zatím. Ale určitě jsou exoplanety dál, akorát, že opravdu ta detekce je složitější. Ano, to rozhodně ano. Musím se tím Keplerem, tou sondou, poletili, tak bychom mohli dohlednout trochu dál těm exoplanetům. Tam je spíš předpoklad objevu většího počtu exoplanet o menší hmotnosti, tedy už exoplanet, které nazveme jako tzv. Superzemě, nebo země, které jsou podobné Zemi, co hmotnosti, velikosti i tedy oběžné doby, oběžné vzdálenosti. Takže i menší exoplanety, teď asi víceméně objevujeme ty veliké, že? Ty hmotné, které obíhají hodně blízko těch svých mateřských hvězd, ano. Budeme vědět, kde ten Kepler bude zavěšen, ta sonda bude jenom obíhat kolem Slunce, nebo bude mít nějaké speciální postavení na té trajektorii? Ona právě bude využívat svou přednost, a to tu, že bude zaměřena na určitý úsek oblohy nepřetržitě. Tam potom se samozřejmě zvyšuje ta pravděpodobnost, že v době, kdy ona se na to bude koukat, na ty hvězdy vybrané, těch hvězd bude asi 100 000, tak bude nějaký právě ten transit exoplanety probíhat. Ze Země tu možnost nemáme, tady samozřejmě máme středání dne a noc, máme oblačnost a podobně. Takže se můžeme těšit, že doufáme, že Američané nám umožní přes internet sledovat takové věci, nebo minimálně brzy poté uvidíme jistě fotografie nebo nějaké videomontáže tady těchto věcí, tak se budeme společně na to těšit. Já bych nyní rád se trošku podíval na vlastnosti těch exoplanet, že? A srovnat je trošičku možná i s vlastnostmi našich planet kolem sluneční soustavy. Pokud jsem dobře četl vaše články i některých jiných autorů, tak víceméně vládne takové nemožná nějaké překvapení, už je to dneska jako běžné. Nicméně ty planety mají trošku jiné vlastnosti, než třeba planety kolem Slunce. Můžete trošku nějak ty vlastnosti popsat, jestli to je pravda, nebo jestli se dnes to třeba zase nebere jinak? Ano, jsme na to dokonce dojeli při tom prvním objevu exoplanety. První exoplaneta byla Persina Pegasi, kdy astronomové, ty týmy, které na to byly zaměřené, tak hledali samozřejmě hmotnou planetu typu Jupiteru někde hodně daleko od té hvězdy, čili s oběžnou dobou řadově v letech. A ten souboj, tu první exoplanetu, tu oficiálně v první, vyhráli nakonec švýcarští astronomé z Ženevské observatoře Didier Queloz a Michel Major, protože oni naši planetu u hvězdy Persina Pegasi, která obíhá tu svou hvězdu s periodou 4 dny asi, no, přes 4 dny, což je strašně málo. U nás Merkur, naší sluneční soustavy, obíhá okolo Slunce s periodou asi 88 dní. Či to se nečekalo, to absolutně nikdo nečekal. Bohužel, nebo možná naštěstí, jak pro koho, to nebyl první případ. Většina těch exoplanet, které tuto chvíli objevujeme, tak obíhá okolo těch svět strašně blízko s periodou několika dní. A to jsme nikdy nečekali, protože u nás na naší sluneční soustavě je rozvržena takovým způsobem, že máme planety toho zemského typu, ty kamenné, a za ním máte ty hmotné. Jak se ukazuje, tak ta situace jinde může být jiná. Není to ale tak, že by zase ta naše sluneční soustava byla nějakým způsobem výjimečná. Je to spíše observační problém. My zkrátka v tuto chvíli nejsme schopni odhalit planety, řekněme, zemského typu, které obíhají v nějaké té takzvané zóně života, čili v takové vzdálenosti, kde ta voda může být v kapalném stavu s periodou třeba jednoho roku oběžnou.
Nicméně ale i tam musí být trošku ta nebeská mechanika těch pohybů mezi sebou, mezi těmi tělesy, trošku v jiném, abych tak řekl, gardu než u nás. Že u nás ty planety mají, nechci říct, kruhové dráhy, například, že uplutá, tak to zdaleka není pravda. Nicméně, byť jsou to elipsy, obíhající tedy sluníčko, že po eliptických dráhách, tak se téměř blíží kružnicím, kdežto u těch exoplanet tam už jsou, myslím, nějaké extrémnější oběžné dráhy, ne? Ano, to extrémní, to slova hemží, nejen co do podoby těch exoplanet, těch vzdáleností, ale i oběžných dráh. Dokonce existují teorie, teďka nedávno potvrzené, že dochází ke srážkám těch planet, co může být pro život opravdu devastující, že některé teorie předpokládají, že ty hmotné planety vzniknou sice dál od té hvězdy, ale potom putují směrem k té hvězdě. No pokud blíž obíhá nějaká planeta, která je vhodná pro život, tak je to pro ní ten osudní, když se setká s tou hmotnou. A i když se nesrazí, tak dojde k takovému gravitačnímu narušení, že ona dostane úplně jinou dráhu, může odletět někde na periferii té soustavy, že? Ano. Okamžitě snížení teploty, nebo naopak zvýšení, když by byla moc blízko. Takže taková ten harmonický klid zažíváme v uvozovkách, protože jsou tu jiné problémy, ale z toho astronomického hlediska. Opravdu tady té slyší soustavy. A když budeme teda, doufám, i přes tu sondu Kepler objevovat další ty exoplanety, tedy menší, možná terestriální v uvozovkách, chci opět říct kamene, tak teprve možná dostaneme trošku lepší, ucelenější obraz o těch planetárních soustavách tam, že? Ty extrémy jsou skutečně značné. Právě u těch planet, které obíhají velice blízko těch hvězd, tak mají takzvanou váznou rotaci, to znamená u našeho měsíce, který se otočí kolem své osy za stejnou dobu, jako oběhne kolem Země. Takže díky tomu na těch exoplanetách panuje takové podmínky, že na té straně přivrácené obrovská teplota, na té straně noční to odvrácené zase nízká, což má za důsledek třeba to, že v atmosférách těch planet vane poměrně silný vítr, dokonce takovou rychlostí, že je to rychlost větší než rychlost zvuku v tom prostředí. Čili to jsou podmínky pro nás naprosto nepředstavitelné. Objevily se, pokud jsem četl, teď už nějaké více planetární soustavy. Nejvíc planet bylo kolik objeveno? U jedné hvězdy? U jedné hvězdy zatím bylo 5 planet. 5 planet. A tam jsou ty oběžné doby známy nějak, nebo ty trajektorie, je to tam trošku v tom chaosu, nebo má to nějaký řád? To něco mezi tím. Něco mezi tím. Takže to je strašně vlastně dramatické stále, protože to se musí zájemně ovlivňovat ty velké planety, že? U nás se dá říct, že co planetární soustava, to opravdu unikát jako u člověka. To je možná, že v tom je ta grandioznost, ta uchvatnost toho, jak já říkám rád, nekonečného, i když je možná konečný, nekonečného vesmíru, že? Zkusme si nyní, jestli vás mohu poprosit, trošku zafantazírovat. A podívejme se jakoby na to, vy jste říkal, že i ten časopis Glees, který vydáváte ve Valašském Meziříči, že by se mohlo věnovat časem i hodně astrobiologii. Já tomu tedy chápu, takže se budete bádat po životě ve vesmíru jinde než na Zemi. Myslíte, že tam ten život na těch exoplanetách může vzniknout, nebo je tam? Jak byste to viděl z toho pohledu dnešního výzkumu? To je samozřejmě složitá otázka. Astrobiologie jako bude velice mladá. Dokonce u nás v Česku snad ani nezanechal nějaké větší stopy. Zpisovat, že to je španělštině, tak právě jako jeden z mála lidí v Evropě já si odebírám biletin Mexické astrobiologické společnosti. Tam v Mexiku jsou už trošku dál z toho astrobiologii, co týče organizace. A to, jestli existuje teda život ve smíru nebo ne, je samozřejmě otázka. My máme nevýhodu v tom, že máme pouze jeden vzorek. V astronomii je situace trošku lepší. Tam pokud studujeme třeba pulzary, tak těch pulzarů máme obrovské množství, nebo těch exoplanet dneska máme už asi 300. Bohužel v té otázce života ve vesmíru máme pouze jeden vzorek, a to je ten náš život. Takže je otázka přesně formulovat podmínky vzniku života, podmínky udržení života a podobně. Jestli existují mimozemské civilizace nebo ne, inteligentní nebo neinteligentní, to samozřejmě nikdo neví. Řekl bych, že ten souboj mezi tím, jestli teda jsou nebo nejsou, je tak 50-50, protože žádné důkazy ani na jednu stranu, ani na druhou stranu nic neříkají. Zřejmě nejlépe tuhle situaci popsal před více než 50 lety italský fyzik Enrico Fermi, laureát Nobelovy ceny, který při obědě se svými kolegy, kteří debatovali právě na tohle téma, vyřkl zajímavou myšlenku, pokud tedy ti mimozemšťané neexistují, no tak kde jsou? Což lidé se dá říct prostě, že pokud bychom skutečně měli civilizace, které byly inteligentní a byly by na třeba vyšší úrovni než my, tak by se museli zakonitě nějakým způsobem projevovat.
i lidstvo se projevuje. Konec konců, když natáčíme nyní nebo jiné televizní stanice, tak signál televizní i rozhlasový se šíří do vesmíru, čili rychlosti světla. Rychlosti světla, takže pokud máme v potaz, že televizní vysílání začalo někdy v těch 40. letech, tak dnes vlastně máme okolo Země už bublinu velkou 60 světelných let, kde tedy by nás mohli poslouchat i tento pořad. A tam je už spoustu exoplanet. A tam už je velké množství exoplanet. A... Ale když to vrátí, ale i tak. Je to samozřejmě, ale to předpokládáme, my totiž máme podle mě jedno zajetí. Víte? My známe, jak vy říkáte, máme jeden vzorek, který my známe svoje podmínky. A kde je psáno, že život musí mít biologický charakter tohoto typu. Že? Protože ta pásmo obyvatelnosti i u těch jiných hvězd, že tam se pohybují dnes možná ty exotické z našeho pohledu planety, ale jako je to, ten život může být třeba úplně mít nějakou jinou formu, i když je to trošku fantastické, že? Ale je fakt, že žádnou detekci jsme ještě nezachytili. No. Určitě i například významný mexický vědec Rafael Navarro González, to je skutečně špička v astrobiologii, tak byla nějaké studie, kdy určitě vás si znají sondu Viking, tak ta hledala na Marsu stopy života, nenašla, ale jak se ukazuje, možná jí hledala, možná ty stopy života hledala špatně. Tím neříkám, že by teda na Marsu život byl, to pravděpodobně v dnešní době už není, možná někdy pod povrchem nějaké bakterie. Ale co zajímavé, mění nové teorie říkají, že život na Marsu mohl být založen na bázi peroxidu vodíku. Čili ne na bázi vody jako u nás, ale vodíku. Takže opravdu na jaké bázi založen život ve smíru nevíme. Ten vzorek máme pouze jediný a vše ostatní je otázkou dalšího výzkumu. No nicméně, ale to svědčí o velkém zájmu astronomů a doufáme tedy možná i ekonomů v astronomii do budoucna, aby se exoplanety staly velmi, velmi, řekl bych, dominantním, nebo jedním z dominantních prostě oborů astronomie. Že? Určitě, už dnes je to bez pochyby nejdynamičtější obor. Vždyť první exoplaneta byla v roce 1995 a dnes už jí známe 300 a ten výzkum je na vysoké úrovni. Dokonce na takový si trufám říct, že nové objevy přicházejí každý den, že každý den ráno, když si zapnu ten počítač, tak se musím podívat, co zase přes noc se zmínilo, protože ty teorie se přepisují. Víme, pamatuju si případ asi z loňského roku, kdy vyšla teorie, že u červených trpaslíků zřejmě exoplanety příliš nebudou se vyskytovat. A o týden později vyšla teorie, která byla naprosto protichudná. Mm-hmm. Takže... Vzpomínám si na ten poprask, když se objevila exoplaneta u Pulsaru. To taky nikdo nečekal. Ano, ty první exoplanety byly objeveny právě u Pulsaru. To skutečně, jak říkáte, nikdo nečekal, protože Pulsar vzniká při výbuchu supernovy, jako pozůstatek při výbuchu supernovy. Ano. A nikdo prostě nepředpokládal, že by ta planeta mohla ten výbuch přežít. Jsou nějaké detekované exoplanety u Alfa Centauri, tam jsem si nic takového nečetl. A ta je nám nejbliž, takže proto se o ní zmiňují. Tam jsou už teorie, že by tam mohly být nějaké planety, ale zatím nebyly objeveny. Nebyly objeveny, ale můžeme se těšit, že tento obor má startovaný před, já nevím, 13 lety. Určitě. Že bude mít veliký nárůst nejenom těch údajů, ale možná to bude měnit i v mnohem ta vesmírná fyzika v úvozovkách. Tam se můžeme dočkat mnohých radostných, možná zajímavých změn. Pane Kobole, vám velmi děkuji, že jste si udělal čas na nás, protože je to prostě žhavá novinka exoplanety, mohu-li tak říct. Říkáte, každý den ráno si zapnete počítač a možná tam už bude to, co tam včera nebylo. To je prostě, je to úžasné. A budu se těšit, že přijmete někdy znovu pozvání našeho pořadu, protože možná už za rok jich nebudeme znát těch planet 300, možná několik tisíc, protože jestli se podaří vypustit sondu Kepler, tak tam to může být velice, velice zajímavé. Tak vám velmi moc děkuji, že jste přišel do našeho pořadu. Děkuji, nashledanou. Milí televizní diváci, tolik tedy o zajímavém oboru exoplanet, ke kterému se jistě v budoucnu někdy opět vrátíme, protože tam je velmi dynamický vývoj. Já si vás dovolím pozvat k dalšímu sledování našeho pořadu Hlubinami vesmíru. Naschledanou.